Fotbalisté Slovácka na Ondrášovka Cupu nedokázali v prvních třech utkáních střelit ani branku. Přesto se jim podařilo postoupit do zlaté skupiny. Kluci, kde se to zlomilo a jak se vám dařilo v těch dalších zápasech? Tak jo, dali jsme pár gólů a stačili nám vlastně 3 výhry do toho. A to nám pomohlo k tomu, aby jsme postoupili. A v čem byl teda ten největší zlom, že jste začali vyhrávat a dávat góly? Tak trenér nás trochu vynadal nám, ale pak nás pozbudil a měli jsme menší tempo než v těch prvních 3 zápasů a nevím, tak pak jsme dali hodně gólů a postoupili jsme nakonec. No. Ty jsi dal i jeden povedený, tak mohl bys si to popsat, jak se to povedlo? To bylo zrovna proti Jihlavě, to bylo z odraženého míče a letělo to ve vzduchu a já jsem to tak nějak vystřelil z halvoleje a dopadlo to do šibenice. No. Teď vás ještě čekají 2 zápasy, říkali jste, že jeden je derby, tak jak je to vyhrocený to derby, bývá to hodně? No, tak jakože potkáváme se s nima dost a vždycky je to tak jakože dost vyrovnané, takže jakože dáme do toho všechno na krev a snad vyhrajem. FIFA!